teď tam dáme tóny D a A. Takže tenhle ten nástroj se jmenuje Shruti Box. Je to nástroj, který pochází z Indie a používá se zejména jako doprovodný nástroj ke zpěvu nebo k nějakému soulovému hraní. A jak ten Shruti Box, na jakém principu vlastně funguje? Tady máme takové páčky, které jsou vlastně seřazené úplně stejně jako klávesnice na klavíru, to znamená, že tady to první je C, nad tím je cis, D, dis a takhle to jde prostě chromaticky. Většinou to bývá jenom v jedné oktávě od C do C nebo od G do G, což je hodně sporadicky se vyskytuje. Takže tady se vlastně na tom nástroji dopředu nastaví nějaký tóny, například CF, kvarta. A vlastně se míchá s měchem podobně jako u harmonia. Je to taková prostě jednodušší verze harmonia. A tím vznikají tóny. Ale nejenom to, jak se rozechvívají ty jazyčky, tak na sebe nabalují další frekvence, další tóny. A tím vlastně vznikají alikvotní tóny a proto to působí velice příjemně na člověka, na lidský organismus. Takže kromě nějakých základních tónů, jako je kvarta, kvinta, tak se tam dá naladit prakticky jakýkoliv akord. Nebo obrat toho akordu. A ještě co je vlastně velmi příznačný pro ten Shruti Box je, že vlastně ten tón má být úplně táhlej, dokonale táhlej, aby právě se překrývaly ty hlasy jednotlivý a vytvářely souzvuk. Proto je velmi důležitý zpracování toho měchu. Tenhle ten Shruti Box, to je takzvaný Shruti Box Deluxe, velký, který je opravdu kvalitně, velmi jemně udělaný, pochází z Kalkaty, má velmi jemný tón, výborně ladí a takhle je s nepromokavým černým obalem. To, co můžu zkusit dál, je tady Shruti Box tenorový. Většinou zhruba takovýhle Shruti Boxy se prodávají nebo vyrábí se někde v oblasti Dili v severní Indii.